Ježiš, to řazení dolů, to je tak skvělé, to má tak úžasný zvuk, tyjo. To fakt žeru, fakt to žeru. Čau, vítám tě u dalšího motovlogu. Dneska jsem neměl původně úplně žádný plán, o čem bych tak jako vlastně ten vlog mohl udělat. Ale to se rychle změnilo, protože jsem si vzpomněl, že minulý týden se staly úžasné věci. A jednou z těch věcí je to, že tenhle bike je konečně po 2 měsících, co ho mám doma, no, po necelých 2 měsících, co ho mám doma, je oficiálně můj, přepsaný na mě. Konečně jsem se dostal na úřad a byl jsem schopný tuhle věc vyřešit. S celou koronakrizí tady a tím, že na úřadě pracuje asi tak jeden člověk v pondělí do 12 nebo tak něco, prostě rozhodně nedostatečné množství času na to, aby všichni lidi vyřešili to, co potřebujou. Tak tenhle bike je oficiálně přepsaný na mě. A co víc, dokonce se povedlo prodloužit propadlou technickou. Což znamená, že tenhle bike je dokonce street legal, kámo. Takže v momentě, kdy se na tuhle bestii odhodlám dát značky a spravím přední světlo, přidám tam nějaký blinkry a opravím brzdový světlo, tak tahle motorka, kámo, tahle motorka je vlastně úplně v cajku. Značku mám s krásnou nálepkou technické kontroly až do roku 2022. A to tady nefungují v podstatě světla, nebo jako ano, oni svítí, ale to je tak asi jediná věc, kterou v tuhle chvíli ty světla dělají, protože brzdový světlo nefunguje, to jsem se díval, to je mrtvý, nevím proč, to budu muset vyřešit, ale zase to není něco, z čeho bych si úplně něco dělal. Tady nevím, jak to tady očůrat, třeba tady. Takže tak, ale v zásadě by nebylo by tak problematický. Ty krále, je to vorá jak svině, jak je tady hrozný bahno. Tady ne, kámo, tady nechci jezdit, tady je to na píču, to je hrozně mokrý, ty vole. To mě vůbec nedošlo, to jsem kretén. Jsem to mil, ty vole, minule, podívej se na to, to je hrozný. No nevadí. Chybama se člověk učí. Tohle byla chyba docela zásadního charakteru. Ach jo, no jo, to jsem si zase vydělal. No jo, kup si enduro, je to zábava. To jo, ty vole. Bavím se jako svině. Ty vole, no to mě poser. Tohle je fakt naprosto šílený. To musím někde vyklepat, tady ten bordel, co mám na těch pneumatikách, ty vole. To je hrozný. To bude celý od bahna, ty vole. Sedět budu v bahně. No jo, ty vole, už to lítá úplně všude. No, ale jak jsem se tady nechal trošku uníst mým vejletem po rozbahněném poli, tak jsem zapomněl, o čem jsem vlastně mluvil.
A ještě se mrkneme, jak vlastně ten bike teďka vypadá, protože já si myslím, že to bude hodně tragická záležitost. No, ty vole, je to jako docela, nebudu ti lhát, je to docela hovno, ty vole. No, tak to vypadá, že to dneska budu mít asi znova. To je hnusný bahno tohle. Jsem rád, že jsem si to hodil na sedačku. To je naprosto dokonalý. No, to je krásný. Ty vole, to mě poser. Na tohle strašně za tohle nejsem zvyklý. Já mám všechno čistý, ale tady to asi... No jo, no, jsem si vybral špatnou cestu dneska, tady to teď loupu klackem. Ach jo. No jo, no, chybama se člověk učí a tohle teda je... Tohle byla velká learning lesson teda, řeknu ti. Protože to bahno je hnusně lepivý a je úplně všude a jsou ho tam tuny. No nic, no, tak já to... A hold, popojedem. Doufám, že to aspoň točí, když už jsem se takhle obětoval, jo, dobrý. Ach jo, dobrý no. Takhle to vypadá, když nedomýšlíte věci do jejich plných důsledků. Týpek se moc netvářil. Dobrý no, tak teď všechno, co jsem měl v gumách, tak vylítalo. A bude to pravděpodobně nalepený v blatnících, no nic. Dobrý no, tak... Nicméně, šance posadit ten bike na motardy, tím, že je to teďka na značkách, se jakoby značně zvýšila. Odkud jsem přijel, jo, tady odsaď ne. Nevadí. Malá chybička, to se napraví, protože jezdit na motárdech už bych jako v lese úplně nechtěl, to na to je ta silnice lepší a na tomhle si myslím, že by mohla být neuvěřitelná sranda, ale toto napřed na ty motárdy musím dostat a to je taky věc, kterou samozřejmě nemám doma, že? Ale tak třeba si udělám radost a koupím si motárdový kola za 20 litrů, no ty vole, to bude... Se mi ta investice vyplatí, fakt. Ale tak co, no, mám ty prachy škudlit, nebo si užít nějakou tu srandu, ne? Uvidíme po zimě, až se nějakým způsobem zžiju nebo nezžiju s tímhle bajkem. Jak se rozhodnu, co s tím. Zatím to tady jenom tak jako v rychlosti projedu. Rychle tady odsaď zmizím, protože se teďka vracíme vlastně k těm dvou buchtám s tím telefonem, který doufám, že se jenom ztratili, protože nerad bych řešil nějaký oplejtačky s policajtama, kvůli tomu, že jsem byl na motorce v lese a podle toho, jak ty ženský vypadaly, tak stejně ani nebyly lokální, takže jim do toho vlastně může být celkem prdlajs. Wow, tady je to ještě zmrzlý, to je masakr. Což si nemyslím, že bude lepší, to bude spíš horší, že to bude klouzat o to víc. Ano, je to tak. Klouže to jako blázen. Docela bych zajel někam na slunce, začínáme být trošku zima. Ne moc, ale jako trochu jo. Abych se dneska fakt oblíknul, až půl se psem.
Se trošku děsím toho, že tady někdy někdo vyjede a potkáme se uprostřed, tyvo. To by bylo docela vtipný. Ale mě vůbec nevím, jak by se taková situace řešila. Jestli vlastně máš uhejbat doprava, nebo doleva. Jestli máš vůbec uhejbat, nebo brzdit, nebo nebrzdit, vůbec nevím. Tady v těch podmínkách, v těch bahnitých věcech, nevím, jestli brždění je úplně na místě. No, lidi, hele. No jo, vidíš to. Tak hezky na pohodu, budeme dělat hodnýho kluka. Tak, tyhle se tvářili taky divně, ale to oni se budou tvářit asi všichni, já nevím. Jinak dělají samozřejmě docela zvláštní sport, to mě nikdy mě to nějak jako úplně nevzalo, běhat tady s klackama. Ale proti gustu. Ježiš, to řazení dolů, to je tak skvělé, to má tak úžasný zvuk, tyjo. To fakt žeru, fakt to žeru. No, a co mě dneska ještě vlastně čeká? Mě čeká natočit nějaký video. Video na TikTok, který jsem slíbil. Ve kterým pozdravím dceru jednoho známýho, malou holku, bude mít radost, takže proč ne? A to bude pro dnešek všechno, protože mě už dneska nečeká zase nějaká velká zábava. Musím umýt Berga, který v tuhle chvíli vypadá naprosto ohyzně. Ještě co by mohlo být jaký super je, kdyby to bahno bylo kydnutý na GoPro přímo uprostřed a vy jste neviděli vlastně vůbec nic. No nic, ale měj se, čau, já si tady posedím ještě tím zadkem v tom krásném bahnu, co mám na sedačce, peace.